Tak hraní hokeje to není jenom ten, který znáš, ale je to občas i ten relaxační hokej. Jakou zkušenost máš s hraním na PlayStationu NHL? Tak zkušenost nějakou mám samozřejmě, když jsem byl mladší, tak jsem se občas zahrál, když bylo nějaký volno s kamarádama, jsme vždycky hráli nějaký sásky a tohle. A čas od času si zahraju, teď toho času je samozřejmě méně, takže už tolik nehraju, ale myslím si, že se k tomu zase dostanu, až bude trošku volná nebo nějakým soustředění. Myslíš, že seš typ, který dokáže hrám na PlayStationu nebo na konzolích propadnout? No propadnout určitě, tak proto se tomu snažím trošičku už jako vyhejbat a trošku to utlumit, protože si myslím, že kdybych se rozehrál, tak bych to možná mohl propadnout víc, než bych chtěl. Takže se to snažím korigovat a teď hlavně není moc času kvůli hokeji, ale myslím si, že nějaký ten čas se najde. Měl jsi oblíbený tým, za který jsi hrál, ať už v NHL nebo na úrovni národních týmů? Tak já vždycky, když jsem mluvil, tak jsem fandil Pittsburghu, no a tak za ten jsem vždycky hrál a potom, když jsem odehrál pár zápasů v NHL, když jsem byl v Tampě nebo v Chicagu, tak většinou jsem hrál za ně. Ještě jsem tam byl, tak jsem si občas zahrál, ale to už bylo v době, kdy už jsem tolik nehrál, ale jako dřív jsem hrál jen s Pittsburghem. Svýho času si teda byl i na soupisce určitého ročníku NHL, byl jsi spokojený s parametry, který ti přidělili? Právě jsem akorát tam říkal, že já jsem byl, myslím si, že ještě nějaký 2012-13 možná jsem byl v Tampě. A myslím, že jsem tam byl vysoký, což jakoby jsem, ale byl jsem pravák, já jsem levák samozřejmě a jak tam jsou vždycky ty overally to hodnocení, tak Crosby a tam měli kolem 90, já jsem tam měl asi 50, jak nějaký kustot tam. No ale tak bylo, určitě to bylo to dobrý, že jsem tam byl a jako bylo to sranda hrát sám se sebou. Ono se myslím dá jako vyboostovat, upravit se prostě parametry a vůbec výstroj, jakou budeš mít, tak šáhl jsi takhle do nastavení, že ses jako vylepšil? Tak mohl bych zase udělat nějaký monstrum tam, ale ne, já jsem tam nechal a v klidu jsem se nechal ve třetí, ve čtvrtý pětce a hrál jsem se s těma hvězdama, takže tam určitě se nebylo zase takový, že bych se tam hodil sám na sebe, abych tam všechno vyhrával, to určitě ne. A co výslovnost tvojho jména, to bylo v pořádku? Jo, já jsem se to zvyk, tak Smolenák, no, to říkají tak nějak všude, občas Smolanek, oni to tak nějak pletou, ale tak na obojí slyším, takže to už mě nechává klidným. Jasně, pojďme ještě rychle k reprezentaci, k tomu, co nás čeká, v jaký seš kondici, v jaký je kondici podle tebe národní tým v tuhle chvíli? Tak výborně, odehrál jsme teď naposled jsme hráli 4 přípravní zápasy s Norama 2-2 s Slovákama, všichni jsme vyhráli. Což je super a teď krásně chystáme do Švédska a pak máme ještě Finy a pak se udělá nějaká ta soupiska na mistrovství a myslím, že všechno je podle plánu a ty zápasy byly dobrý a myslím si, že se ještě zlepšíme v tom, čem potřebujeme a myslím si, že jsme na správné cestě, no teď samozřejmě tohle to nic neznamená, důležitý zápasy budou na to mistrovství světa. Dobře, děkuji moc. Každý den rozdáváme zákazníkům czc.cz jednu televizi Philips 121 cm. Skočit si pro ní můžete na hokej.czc.cz.